OSA CSS. Vítám vás jménem Naučný IT. Já jsem Petr Glosser a v této sérii vás provedu vývojářskými nástroji. V předchozím videu jsme se věnovali záložce Elements a v tom budeme pokračovat. Podíváme se však na druhou stranu mince, a to do kaskádových stylů, jinak také CSS. Zapneme si tedy vývojářské nástroje, například pravým tlačítkem myši a možností prozkoumat. A vidíme zde již probíranou část s reprezentací HTML a stromem. A také zde máme část věnující se kaskádovým stylům. V závislosti na šířce vývojářských nástrojů se může rozložení měnit, však pro účely videa si udržíme kaskádové styly dole. Záleží na vás a na vašich preferencích. Připomeneme si selektory. V případě, že máme třídní selektor, který je používaný nejčastěji, tak vždy začíná tečkou na začátku. Můžeme také mít selektor, který cílí pouze na nějaký tag, v tomto případě body, a máme také speciální selektor hvězdička, který označí všechny elementy. Existují také pseudotřídy a pseudoelementy, což je trošku komplexnější problematika a nebudeme do ní tolik zabíhat, avšak pro ukázku zde vidíte pseudoelement after, before. Existuje také možnost vybírat pomocí ID a potom je na začátku vždy křížek. A co tedy můžeme s CSS dělat? No, můžeme vlastnosti přidávat a zapínat a vypínat. A to například pomocí možnosti tohoto checkboxu. A vidíme, že se nám celé tělo, celá stránka trošku posunula, protože prohlížeče mají nějakou výchozí vlastnost a my zde nastavujeme vlastnost margin, tedy odsazení od vnějších prvků na nula. Můžeme také vlastnosti upravovat a také přidávat a odebírat. Když na tag body přidáme příklad padding 50 pixelů, tak vidíme, že se nám změnila opět stránka. A stejně tak můžeme prvky vlastnosti odebírat pomocí toho, že smažeme daný řádek. Když si znovu přidáme nějakou vlastnost, opět tedy padding, tak si můžeme hned vyzkoušet další možnosti. V případě, že bychom chtěli měnit vlastnost, která je například reprezentovaná číselně, tak můžeme použít i navigace pomocí klávesnice, pomocí šipek a vidíme, že se nám plynulé číslo mění vždy o jedna na každé stisknutí, případně držení klávesnice. Jde o kurzorové šipky nahoru a dolů. Přikládám bonusové video, ve kterém je vidět, že při kreativním využití CSS vlastností vývojářských nástrojů, tak se může stránka dynamicky měnit, aniž bychom museli zasahovat do více vlastností. V případě, že hodnotu prvku smažeme, tak dostaneme nějakou nápovědu. Zde máme 4 základní hodnoty, avšak padding má primárně číselnou hodnotu. My tedy můžeme například vybrat základní znalost, vlastnost inherit, tedy zdědit. Máme zde také možnost mít takzvanou interaktivní nápovědu, která v případě, že máme například flex, což je speciální rozložení objektu v rámci stránky, tak v případě, že si daný prvek aktivujeme, tak vidíme, že u vlastnosti flex máme novou ikonku, na kterou když klikneme, tak můžeme měnit další vlastnosti. Například si můžeme změnit směrování prvků, můžeme si například také změnit, kde se bude obsah nacházet. Vidíme, že zde se nám mění, protože používáme generické třídy, tak se nám mění i na jiných místech. A toto se velmi hodí. Můžeme to používat i u nějakých dalších vlastností, například grid má také podobnou nápovědu. Když si chceme vizualizovat nějaké hranice prvku, tak například tento element, druhý prvek v našem tagu header, je ideálním případem.
sjedeme úplně dolů v záložce Styles a vidíme zde nějakou vizuální reprezentaci prvku a jeho hranic. Můžeme si to představit jako jistou analogii, kdy modrá je tělo, to jsme my. Zelená, tedy padding, je nějaká vrstva oblečení a border, který na tomto prvku nemáme, tak je silueta, kterou vrháme, například náš stín. A margin je vzdálenost od dalších prvků, v tomto případě osobní prostor, dlouhou dobu jsme byli zvyklí na to, že to jsou nyní v aktuální době 2 metry. Přesuneme se do další záložky, to je záložka computed, tedy vypočítané styly. Občas se stane, že máme více vlastností, které se mění a přepisují zároveň mezi sebou, aby bychom chtěli vědět, která z nich je aktuální a odkud se bere. Takže například vlastnost font family, když si ji rozbalíme na tomto prvku, tak vidíme, že ji máme definovanou dvakrát. Aktuální je hodnota roboto, protože je nejvýše, a když na ní klikneme, tak se přeneseme opět do záložky styles a vidíme, přes jaký zápis se nám tato vlastnost propisuje na daný prvek. Když si klikneme na druhou variantu, tak vidíme, že je přeškrtnutá a to znamená, že jí něco dalšího přepisuje. Dále se také můžeme prokliknout na samotný soubor s kaskádovými styly, avšak ten je většinou na většině stránek minifikovaný, tedy zmenšený, nejsou tam žádné prázdné řádky, žádné formátování pro orientaci a orientace v něm je velice složitá. Vrátíme se tedy do těchto stylů a vidíme, že zde nejsou všechny styly. Jsou zde pouze některé styly, a to ty, které mají jiné vlastnosti, než jsou základní, defaultní. Když klikneme na možnost Show All, tak vidíme, že se nám zde přidalo spousta vlastností, které mají základní hodnotu. Dále také můžeme vlastnosti seskupit to pomocí možnosti Group, a vidíme, že zde máme rozdělení na nějaký layout, potom například na text, což jsou vlastnosti, které mají vliv na zápis textu. Vidíme, že tam je například výška řádku, výška tabulátoru a také máme zde záložku appearance, tedy vzhled. Tam je barva a případně pozadí a všechno možné, rámeček. Je toho spousta. Když si zvolíme možnost Show All, která lze kombinovat se skupením, tak vidíme, že zde máme daleko více vlastností, které mohou mít vliv na naše prvky. Dále je zde záložka Layout, která nám umožňuje si lépe pracovat s nějakou vizualizací hranic prvků v případě specifických vlastností, které jsou relativně nově přidané do kaskádových stylů. A to je jde o vlastnosti grid, který na této stránce nemáme, takže si detailní práci s ním neukážeme. A také flexbox, který na stránce je. Máme zde několik věcí. První je barva reprezentace, která se nám použije ve chvíli, kdy tuto vizualizaci zapneme. Takže když si například zde zapneme vizualizaci tohoto flexu, tak vidíme, že je modrý, to vidíme i zde. A tuto vizualizaci můžeme opět vypínat, zapínat, stejně jako jsme zvyklí u atributů kaskádových stylů. Můžeme se také přenést na daný element HTML, a to tím, že klikneme na šipečku, která je napravo od barvy, a vidíme, že se nám daný prvek vybral. Opět můžeme vybrat a vybral se nám jiný prvek, jak si například můžeme zapnout jeho vizualizaci a zase ji vypnout. Občas také můžeme chtít měnit stav prvku. Tedy takzvané pseudotřídy, jak jsem zmínil. A když si vybereme například položku v menu a zapneme si hover, tak vidíme, že se kontakt změnil, nyní je bílý. A když hover zase vypneme, tak má zase původní barvu. To
To je speciální zapnutí vlastnosti, tak abychom nemuseli najíždět myší na daný prvek, což je přesně to, co hover znamená. V minulém videu jsme také viděli rámeček kolem prvku a to znamená, že měl fokus. Toho docílíme pomocí pseudo třídy Focus Visible. Ale můžeme také upravovat třídy, které daný prvek má. A vidíme, že když zde máme sepsané třídy, které jsou přímo na tomto prvku, zároveň i v části HTML, tak můžeme některé věci vypnout. Když vypneme variantu hover, text blue highlight, tak když na prvek najdeme, tak nám nezbylá. Jakmile třídu zase zapneme, tak nám prvek opět zbylá. Můžeme si také přidat novou třídu. Vidíme, že se třída přidala jak zde, konkrétně tady napravo, tak i zde vidíme moje třída. Můžeme si také přidat nový selektor a to pomocí tlačítka plus. Když si vypneme zase třídy, tak se nám zde nahoře sám vygeneroval selektor, který cílí přímo na tento element. A my tam můžeme napsat samozřejmě cokoliv jiného, takže můžeme zacílit například na všechny divy ve stránce a dát jim margin 10 pixelů a vidíme, že se nám stránka opět změnila. Stejným způsobem, jako jsme mazali vlastnosti CSS, tak můžeme smazat i celý selektor, i když koukám, že možná tomu tak není. Však v minulosti tomu vývojářských nástrojích bylo možno. Takže si smažeme pouze tuto vlastnost, která neexistuje. Vidíme, že nám opět zmizela a ukončíme toto video. Já se s vámi loučím a budu se těšit ve videu o JavaScriptu.